Jo. do hlavy. Ty budou lítat já jsem- kosti při tom natáčení. Oh no, Jo, počkej, my už vlastně natáčíme. Takže Ahoj, čau lidi, já lidi. jsem Viktos a hrajeme novou hru. Jo. Je to hra pro dva. Jmenuje se to Stickman Warriors. Oh. Ať taká blbůst. A hrozně se mi líbí. Jo. Ty mě všechny zabíjíš, než tam stihnu do... Jak se točila? Tady ten se mě točí. Jo. Viděl jsi to Jsi vidím. pukák. Ježiš, já tě na ně strčím. Díky tomu jsem ho trefil. Jo, zase. Dobře, když tady budou lítat dva na nás, ne? Jo, on mě trefil do Ne. nohy. Au. Jo. Jo. Dobře, do něj. Dobře. Hlavičku jsem si s ním dal. Head punch. On mě trefil do hlavy, jo. Kde mám životy? Na rukou, jakože tam máš takový kroužek a čím více je červený, tak tím... No já už jsem docela dost červený. Jo, teď jsme se trefili nohama. Hele, máme 19. Moje ruka. Jo, počkej, to jsi ty. To se... Jo. teď jsem dostal drsně. Jo. Já myslím, že to... Teď jsem se dobře protočil. On tě zabil. Teď jsem znovu Ne, maso. jsem ho zabil. Tady už je bez masky dokonce. Tak za chvíli zemřem. Dal mi do hlavy. Jo, já ti to je jinak kouknu. ninjovský. Kouknu. Zabil jsem ho. Jak s ním fajtuju, ne? Já tě úplně držím. A ty si úplně od něj odchýlil. Sorry. Jo. Jak jsem na něj naletěl, to už. Já jste jenom tak plachtil. Plachtí. Jo. Tak koukej. Teď jsem se vyhnul, to byl výhybný. A teď jsem mu dal hlavičkou a zabil. Dělej, teď máš šanci. Au. Jsem se vykryl a dal jsem mu hezkou. Teď jsem tě nejde. Já jsem ho zabil. Já jsem se obětoval, víš co? Už máme 30. Jo. To jsem přiletěl, jsem mu dal pěstí. A 32 kg. Tak Jdeme znova dobrý. replay. Ne, replay ne. Aha, to je přehrát. A to chci vidět, to je libový. Jo. Jak jsem je zabíjel, víš co? Speed. Jo. Jdeme jezdit. Jdeme stihnout ještě aspoň jeden boj. Hned letím nahoru do něj. Jo. On mě kopnul do ruky. Ty do něj budeš do hlavy. mlátit, jak jsem ty sednul na palici. Tady je libový, ale jak se teda ještě vykrýt, víš co? Já se Tě tě zachránil. No, Spíš já tebe bych řekl. no, my se zachránil Wow. tak jakože navzájem. Tak Počkej, já ty na to ně dělal letím. Sakra. Au. Jo, teď jsem mu dala drsnout. Teď mě Pěstí. nadal. Au. Padám. Jo, člověk jsem červený ze začátku. Koukej, jak jedu. Člověk jsem červený, já tady bojuju a ty... Koukej, jak tam jezdím. Ty mě úplně Ježiš, necháváš no. umírat. Ne, já se snažím. Vidíš, jak jsem červený? Tak bych chcípnul. Takový Matrix, ne? Už jsou tady Spidermanové. Tak teď mě rozsekal hned. Zdraj! To si na srandu. Takový kombo. Kolik jsem jich sakra dal? Nevím, ale teď tě dost dává tady ten jeden. Jak se tam drží nahoře. On tě Padám. do něj. Tak mi... Sakra. Takovou kopačku si dostal od něj. Žum. Žum. Shuriken. Tohle budou veselý videa. Dal si mu hlavou. Au. Žum. Ježiš, co si myslíš, že děláš? A už jsou tady paní maskáči. Já už mám 30. A už je dost ubrali, jako. Ne. Málo. Ne, nech mě. Já jdu pryč. Ty lítají na tu nohu, ty hlavy. 23 kg. Aha, já myslím, že mám teda víc. My máme 32, ježišmarja, jak jsme to dali. Já nevím, ale... Uděláme tady reklamu.
Tady máte reklamu. Už ne. Ha. A jdeme. Hajja. Jo. Já se budu jenom vyhýbat. Jsem ho hnedka kopnul ze začátku. Já tady do nich bourám tě hlavu. Jsi ještě nic neubralo. Já tě tady kryju. A tak teď už mi dal jednou. Teď se vykryl. Gidoně. Jak jsem tě viděl, prej Gidoně. Au. Díky, to mi tady dostal. Au, kaši. Tyjo, teď jsem kvůli to... dostal úplně mega. Jak tam stojí? No to se snaží. Jak tam jsem schovaný. Jo. To jsi ty. Mě trefila jeho hlava. Jo, trefil jsem ho. To je nejtěžší, jak se hejbe. Já jsem ho teď jenom vykryl. To jsem já, dobrý, to jsem já. Au. jak na tebe spadne jenom ty zbytky, jsme ne? si dali hlavičkama teďkom dost. Teď jsem ti na něj dal nohu. Tak mě zabil, no. Ty jsi umřel. Jo. To jako sám. Au. Za chvíli zemřeš taky, jak vidím tvoje životy jako... Moja. To je nejlepší. Já se schovám. Já jedu. On by to byl úplně... Masakra. A teď mi dali ještě mince. A já jdu radši pryč někam. Já si sednu, hele. Hvězdice? Jo. Můžu. Umění hvězdice. Teď jsem ti na ní úplně vyhodil, viděl jsi to? Jo. No. Ježiši, takový masakr. On tancuje, vidíš co? On se tam pak rodí pryč. Viděl jsi, já jsem taky tancoval. Zachráním, tak ne. Teď tě zachráním. Hlavou. Já bouchnu. Já něj úplně hodil. Dobře. Au. Je trefuje vždycky jenom jeho část těla. Já jsem si viděl jsi to. Teď jste se hodně sejmuli, no. No já jsem ho sejmul. A on ti taky hodně neubral. On mě neubral Do právě. nohou ti dal. Teď jsem ho praštil rukou. Ale do nohou ti dal. Jinak, ale teď jsem ho kopnul hnedka do ruky. Já tě hodím. Mám červený proužek už. Udělal jsem salto. Já mám taky červený proužek. Ale čemu na mě? Vidíš, a jdu toho po hlavě. Doslova po noze spíš. Jak jsem tě hodil. Já tě hodím. Já tě chci jak hodit. Tak vidíš, jak jsem ho skopnul bez toho, abys mě nějak hodil. Tady... Já na něj spadnu. Jau. To byl headshot ti dal. Já to jdu doslova po hlavě. Já jsem mu dal hlavičku a zemřel jsem. Máš tam teď Ty jsi umřel? Tam máš části mýho těla. Můžeš se v nich Já je pozbírám. já tě složím. Můžeš se v nich pěkně vykoupat. Tak se do mě netrefí lama. Člověk ti zabije. Pum. Ten slow motion vypadá nejvíc libově, kámo. Jo. 29 kg. To jsme mohli To dát. dáme, kámo, my dáme více jak 32. Zatáčíme teprve 8 minut. Hajja! On mě odpálil na Já jsem tě na tebe. ně hodil. Ne. No, tak děkuju. Hajja! Jo. Jo, dal jsem mu do ruky. Ale jo, teďkon. Jo! Jo, a on mě Já jsem tam schovaný. Viděl jsi mě, jak jsem s ním bojoval. Takový kombo jsem si dal. Ty mě zabíš prostě úplně. Já do nich pojdu, já do nich jdu po Stejně bylo hlavě. nejlepší to moje kombo, to už jsme natáčeli, nebo ne? Právě, že Já doufám, že jo. myslím, že ne. To bylo hustý, asi Jo. zabil 6 prostě. Za sebou. Poprvý Hele, jak ho sejmu, ne? Jo. Jau. Tak ten tě teďko... zabil jsem ho. Ty jsi do něj úplně trefil jeho kamarád. Já jsem do něj trefil jeho... Já se tam točím. Jo. Au. Moje noha. A moje hlava. No je. Já Ty vždycky se jinak... hlavou. Teď ho trefil,
Au. Kam se modlí? Au, to ruky. Já ho zabiju. Teď si ho zabil. Co to bylo? Teď jsem si dal úplně mega velký dobrý kombo. Vyhýbnul se. Jak jsem jenom... teď jsem dal 2 na 1. U té hlavy nekmu. Hele já. Ale teď to sejmu. Hele, já jsem jí dostal. Já už letím. Takový. Já jsem mrtvý. To je poprvé, co se živej dřív. Já, co jsem umřel dřív. Jaký je pocit tam být sám? Libovej. Co? Libovej hroznej. My si jen úplně betlujeme. Já jsem zabil hlavu jako pravý frér, že jo? Au. Jirina, ty jsi blbec. Ježiš, ale tak já tady ležím. Cože? Já tady ležím a přece nebudu hrát v leže, tak se zvednu a tam má palici. To je blbec. Vůbec Jirko, vypadni tady odsáď. Jo, tady natáčím. Teď si mě zachránil, mega. Já jdu do toho po hlavě. To sama po hlavě. Teď jsem do toho šel taky po hlavě, no. Jak ho sejmu. A tak ne. Ty mám vždycky, já tam letím a ty, hele, už ho sejmu. Ale já už zase. Teď mě zabil hodně brzo. Zase se netrefil. Jdeme znova, teď to se mi nepovedlo. Cože ne? Nech mě to dohrát. To prdel. Vidíš, jak si ho dal. Jsem o něm hodil hlavu jeho kamaráda a ten musí být rád. Jak hned potom kopačku dělal. Ty dostaneš? Hned potom chcípnul sám, tak jako nevím, jestli byl rád. Jako nejdřív ti dávají. Pak vždycky je Tak teď mi dali hodně málo, to se mi vůbec nelíbí. Poslední dáme, protože už natáčíme 12 minut. Co? Ty jsi hnedko někoho zabil. No jasně, že mně se to nelíbí, protože mi to hned bere životy. Škoda, jsme udělali oba takový hvězdice. Jo. Teď já už jsem úplně červený. Teď jsem dostal. Kdyby do toho nelítal. Díky. Jo. To taky už dost červený. To jsi neměl. Jo. A já když se naštvu, tak jdu do toho po hlavě. Tak kouk, jak ho jsem duc. A bohužel hlavou jsem se jim. A ty do něj úplně kopnul. Vidíš mě? Chytám tě. To je to směšná hra, já si ji budu hrát, když tady nebudeš normálně. Tady má hlavu kamaráda, já ji na něho hodím normálně. Kopalec 3000. Prostě jsme dali první hra. Teď se natáčíme úplně mega dobrý skóre, víš co? A druhá úplně hrozný skóre. Já se nechám zabít. Mně to nejde se nechat zabít. Počkej. Zabij mě. Už na tom pracuju. Zabij mě. Zabij mě. Zabij mě už. Jo. Tak, lidi, já bych ukončil. Natáčíme dlouho a tady Viktor musí jít domů, stejně asi. Jo, asi. Takže tak já se s vámi ukončím a čus.